Vážení a milí přátelé, tak probíhá tady operace kocourka Anděla. Dali jsme mu jméno Anděl, neříkám záměrně Andílek, protože Andílka jsme měli v minulosti, ale určitě budeme ji skloňovat a zdrobňovat, tak zdrobňovat na webíku. Není to podstatné, nevíme, jestli to chlapeček zvládne, přišel s vážně poraněnou čelistí, krevní zkouška byla dobrá, kocourek dehydrovaný, takže tomu předcházelo vlastně rozkapání a doplnění prvků, které potřeboval, aby mohl být operován. S tím, že jsme byli zkontaktováni moc hodnými paními od vlastně supermarketu z Prahy, a bylo to taková náhoda, nenáhoda, protože náhody neexistují. S tím, že Verunka musí udělat takovou tu první část celé té záležitosti, s tím, že kocourka tím, že má zlomeniny, protože to nám potvrdil rentgenový snímek, tak je potřeba tu tlamičku dát do pořádku, dát mu aplikovat sondičku, zbavit ho hnisu, stěr zase z hnisu odejde do diagnostické laboratoře, aby jsme podle toho doupravili antibiotika a vlastně kocourek bude potom připraven po pár dnech, až mu to přestane hnisat, tak by měl být připraven k operaci čelisti. Verunko, já vím, že šiješ, ale je možné k tomu povídat ještě, co tam... Má toho v té tlamičce poměrně hodně, ale jednak měl, má zlomenou čelist spodní na více místech, měl prasklou nebo rozjetou symfýzu, to je vlastně ten spoj mezi pravou a levou částí té spodní čelisti, plus tam ještě byla i fraktura té kosti. Takže my jsme tam dělali takzvanou cerkláž, kdy se vlastně ta čelist zpátky po pořádném debridmentu, protože to bylo znísané a pro vzetí stěru, kdy jsme to jako kyretovali a dočista, do rozkrvácení, aby jsme věděli, že už k sobě připojujeme zdravou tkáň, tak jsme tam dali kolem vlastně velice silné, velice dlouho se vstřebávající šití za ty přední špičáky. Všechny trhliny, že on měl ještě vlastně, jak to bylo celé prasklé, tak měl zároveň sliznici nad tou dolní čelistí, měl prasklou, takže to jsme sešívali, aby tam nezapadávalo jídlo. A měl i odtržený vlastně spodní pysk od té čelisti, tak to jsme přišívali, dávali jsme tam uvolňující stehy pomocí hadičky, aby se nám to neprořezávalo. A co se týče horní čelisti, tam má taky frakturu. Ta zasahovala k hornímu levému špičáku, takže ten se vytrhnul. Bylo to tam i zahnísané, že jsme to pořádně vyčistili, kyreterovali pořádně. Berunko, myslíš, že i ta horní bude k opravě? Ta se mi zdá, ne, taková, ta nebude. Ne, myslím, že by se opravila, tam se to mělo srovnat samo. Přátelé, a já když vám najdu takhle na to, to je nesrovnatelný s tím, jak jsme to už je vyrovnaný, jak jsme kocourka vlastně před pár hodinama přijímali, jo? To byla hrůza. Takže, ale krevní zkouška byla vyhovující, testy na smrtelné choroby byly negativní, takže dáváme kocourkovi šanci, nikdo netvrdí, že to zvládne, ale šanci má, musí zabojovat, ale šanci má a vlastně ta čelist je opravitelná. Měli jsme nedávno dokonce případ, kdy Verunka jela, vlastně předával nám kocourka jiný útuleček s tím, že jestli bychom se ho ujali, byl hospitalizován na klinice, Verunka pro něj jela, než měla dojet do útulku, že ho vyzvedne, a tam to byla eutanázie, tam už byla prasklina oko špatný, i když tenhle má oko špatný, ale jinak, tenhle ten anděl má očičko špatný, ale v jiném slova smyslu, a tam už u toho druhého kocourka tam lezly z těch ran červy a já nevím co všechno, takže Verunka volala, že ho uspává a tam nebyla možnost, tady ta možnost je. Přáteličkové, držte Andílkovi palce, asi je toho hodně, co bychom povídali. Verča tady má práce, habaděj, a ozveme se s novinkami. No, mějte se krásně, naschledanou, necháme Verunku pracovat.